Automobilka Tatra se v uplynulých 2 letech pohybovala v červených číslech. Letos by to již mělo být lepší. V březnové dražbě získala nového vlastníka, změnila vedení, název, strategii a především chce změnit myšlení zaměstnanců tak, aby se konečně stala ziskovou společností. Generální ředitel Petr Karásek, který od října stojí v čele automobilky, ji přirovnal k zaoceánské lodi. Můžeme ji přirovnat k zaoceánskému parníku. V okamžiku, kdy na tom kapitánském mostku začnete točit kormidlem, tak ten parník ještě pořád jede poměrně dost mil, než vlastně na tu změnu toho směru začne reagovat. To znamená, že tak, jak já jsem tady začal a byl pověřen akcionáři, abych udělal určitou restrukturalizaci té společnosti, tak ty první výsledky se neprojeví za týden, za 2, za 3, za měsíce, ale když se nám to podaří, tak vlastně první pozitivní výsledky by se mohly projevit přibližně za rok. Letos bylo vyrobeno 760 vozů. Firma výhledově chce minimalizovat výrobu vozů na sklad a řídit se prodejem. Na kterých trzích se chce automobilka prosadit? Takže primárně český, slovenský trh. Logicky chceme se vrátit na trh zemí bývalého Sovětského svazu. Logicky děláme kroky k tomu, abychom se vrátili do Indie. To jsou vlastně 3 naše největší priority. A samozřejmě 4. prioritou jsou obranné zakázky všude na světě. Petr Karásek již působil jako krizový manažer například ve Škodě Transportation či v Karose Vysoké Mýto. Co bude v rámci restrukturalizace nejtvrdším oříškem? Já si myslím, že jedna z konkrétních věcí, která mě tady zaujala, když jsme tady dělali s kolegy analýzu, kolik malých, soukromých, podnikatelsky velice orientovaných firem, hbitých, pružných, tady kolem komína Tatry funguje a řada z nich si troufnu říct, že parazituje a parazitovala v minulosti a není cílem, aby vydělávali různí šedí a černí úpravci, servisy, prodejci náhradních dílů. Cílem je, aby vydělávala Tatra. Jak vypadá výhledově spolupráce s klíčovými dodavateli DAF a Renault? Otvíráme jednání s oběma těmito partnery tak, abychom se pokusili jim vysvětlit, že pokud by dál pokračoval tento trend, takže by to mohlo Tatru zahubit. A pro ně přece jenom ten objem těch setů, v případě DAFu kabina motor, v případě Renaultu kabina motor převodovka, by měl pro ně být tak zajímavý, tak aby si toho významného zákazníka, v tomto případě Tatru, vlastně nezahubili sami s tím, jaký podmínky po něm budou chtět. Generální ředitel nastínil, že co se týká počtu zaměstnanců, je příkladem poměr jako v Kamazu. Jeden zaměstnanec na 1,5 vozu. Situace v Tatře nyní odpovídá poměru 2 zaměstnanci na 1 vůz. V nejbližší době by se Tatra měla dostat k poměru 1 zaměstnanec 1 vůz. Jak chcete dosáhnout tohoto stavu? Nechceme jít někde přes čáru a ty lidi nutit k tomu, aby akceptovali podmínky, které by byly pro ně nedůstojné, ale v rámci možností, které si s těmi zaměstnanci projednáme, aby byli ochotní měnit to tempo práce, měnit i svoje pracovní pozice, tak jak to ta pružná výroba vyžaduje. Znamená to i to, že budeme chtět, aby vlastně lidé přestali myslet v takovém horizontu od 6 do 2, ale když bude potřeba, tak aby nám vyšli vstříc v tom, že ty svoje směny prodlouží a zase, když ta poptávka nebude tak veliká, tak aby si vlastně část těch neodpracovaných hodin mohli uložit do banky přesčasové práce, kterou potom zase z který budou čerpat v okamžiku, kdy ty práce bude víc. Kde nyní bude automobil Tatra hledat uplatnění? V tuto chvíli bohužel ten trh je poměrně rozdělený a zaplněný. Je přetlak nabídky nad poptávkou, to znamená najít ta místa na trhu není vůbec jednoduché a rozhodně není možné hledat s poukazem na to, že v minulosti tam Tatra kdysi dodávala, protože na to už ti současní zákazníci neslyší. To znamená v tuto chvíli ten hlavní bod naší strategie je nasměřovat tu Tatru do mezer na trhu, do výklenků, které jsou zaplněny těmi největšími, do těch mezer, mezi těmi největšími výrobci. Automobilka nyní dokončuje vývoj nového vozu, od kterého si hodně slibuje. Do finále se blíží testy nového speciálu s pracovním názvem Tatraktor, který by se mohl stát významným pomocníkem v zemědělství.
Jeho výroba ve větší sérii pro více zákazníků je záležitostí na další časové období.